Při kmitovém pohybu si všímej time periodic, tedy periody, jestli závisí na hmotnosti závaží. Jestliže jsi byl pozorný při svém pozorování, zjistil si, že hmotnost závaží nemá vliv na periodu kmitavého pohybu. Všímej si velikosti periody time periodic v závislosti na velikosti závěsu. Vlevo máme závěs dlouhý 100 cm, uprostřed 60 cm a úplně vpravo 20 cm. Že bylo snadné vypozorovat závislost hmotnosti tělesa a periody. Čím menší závěs, kratší, tím je menší perioda. Jedno video ti nestačí, chceš poznat víc. Doufám, že ti video přišlo k užitku a u dalšího se těším na shledanou.